Pan Petr Tůma je jednatelem společnosti 4ISP, která se zabývá dovozem řezacích a značkovacích laserů, frézek a CNC komponentů. Petře, dobrý den. Dobrý den. To spektrum je opravdu široké. Pojďme k té první skupině, řezací a značkovací lasery. Tak já bych to opravdu rozdělil na ty řezací a značkovací. Jedná se o zařízení, které najdou nejčastěji využití v reklamním průmyslu, ale i v mnoha dalších oblastech lidských činností. Řezací lasery se zpravidla používají na řezání nekovových materiálů, ale novinkou v naší nabídce jsou tento rok i lasery pro řezání kovů. Takže pojďme se na ně podívat blíž. Nejčastějším použitím CO2 laseru, který ke vzniku paprsku používají hermeticky uzavřenou trubici, je zpracování nekovových materiálů. Používá se to nejčastěji v reklamním průmyslu a v modelářství. Typickým příkladem, tady máme vzoreček, je řezání plexiskla a tyto lasery se dají použít zároveň i na značkování těchto materiálů. Pro řezání kovových materiálů se používají lasery buď typu jak, anebo vláknové lasery. Lasery typu jak mají velkou nevýhodu v tom, že mají obrovský příkon, takže tady za námi stojí třeba laser, který má 650 W výkon, ale vyžaduje 100 A jištění. V dnešní době se výrazně častěji dodávají lasery vláknové, kde ten výkon je přibližně 10x nižší. Vláknový laser dokáže paprsek koncentrovat na výrazně menší plochu, proto si vystačí i s tím nižším příkonem. Ten váš sortiment je opravdu široký. Co značkovací lasery? Značkovací lasery se dělí zase na dvě kategorie, jednak na zpracování kovů a jednak na zpracování nekovových materiálů. Značkovací laser na nekovové materiály využívá zase CO2 záření, ale to nevzniká v hermeticky uzavřené trubici, ale už trubici kovové, do které se dopouští plyn. Výhoda proti řezacím dříve zmíněným laserům je v extrémně rychlém popisu a v extrémně tenké šířce linie, kterou lze tímto laserem vytvořit. Nabízíte také značkovací laser na kov? Ano, v naší nabídce naleznete značkovací lasery na kov opět ve dvou úrovních, jednak jsou to polovodičové lasery, kde je výhodou nižší cena a šířka paprsku, který se dokáže využít k popisu, je 0,6 mm. O něco dražší, ale výrazně kvalitnější jsou opět vláknové lasery, kde šířka paprsku jsou pouhé 0,2 mm. Další skupinou výrobků, které nabízíte, jsou frézky. Ano, v naší nabídce naleznete celou řadu frézek. Máme frézky 3-ose i 4-ose. Čtvrtá osa se zpravidla využívá pro gravírování rotačních objektů, jako jsou hrnečky. Nejčastější využití je opět v reklamní grafice. Jsou věci, které stále ještě na laseru nedokážeme, například trojrozměrné objekty na laseru nedovedeme zpracovat, zatímco na frézce ano. Poslední skupinou výrobků jsou CNC komponenty. CNC komponenty zahrnují veškeré výrobky, které potřebuje zákazník k tomu, aby si sestavil svůj vlastní stroj, případně aby my jsme pro něho takový stroj navrhli. Naleznete zde přesná lineární vedení, kuličkové šrouby, krokové motory i řídící elektroniku. Vy všechny tyhle stroje můžete nejen předvést, ale můžete také na nich zaškolit obsluhu, je to tak? Přesně tak. Od května pořádáme v naší předváděcí místnosti, kterou máme v Úvalech u Prahy, školení, které trvá půl dne a předvedeme tam zákazníkovi, jaké materiály může používat, jak se ovládá stroj, jaký software je potřeba a veškeré věci, které souvisí s obsluhou a údržbou strojů. No, tady na výstavě For Industry jste přihlásili také některé své výrobky do soutěže o Grand Prix. Přesně tak, do Grand Prix jsme přihlásili laserovou svářečku, kterou zde vidíme. Je to novinka v naší nabídce a využívá se opět nejčastěji v oblasti marketingu a reklamy. Pro velmi přesné a jemné svařování například takovýchto reklamních cedulí. Kde najdeme bližší informace o vaší společnosti? Pro bližší informace jsou asi nejlepší naše webové stránky. Pište se podívat na www.4isp.cz. Naleznete tam odkaz na náš webový obchod, kde je přesný a jednoduchý popis všech strojů. Tak děkuju za rozhovor a na viděnou nejen na vašich stránkách, ale třeba v předváděcím středisku v Úvalech u Prahy. Děkuji, budeme se těšit.